dva. Už nikdy neseženu. Jo, půjdu ty kliky, ale protože jsem tady drum step a jsem do toho. Čekuj tohle, je to Bogán slov, prosto pro všechny, co nemají zlost, žeru jenom kůře, nežeru kost. A už si to nepamatuju, do čeho to bylo. Hovno, týpek to má, hochu, týpek mi to napsal. Tak dáme to a půjdeme na ty kliky. OK, kdo si myslí, že jsem úplný amatér, tak tohle je pro vás. Vrda CZE, 30 korun jdoucí do těla, jdeme na to. Pojďte se mnou, dámy a pánové, OK? Půjdeme na ty tři ženský kliky potom. Díky moc, díky moc. 50 korun to má fan, nemám doma za tranku, jen čipsy, nevadí, brácho. Pojďte na to, pojďte se mnou. Oh. Tak čekuj, bro, tohle je pro moje fanoušky. Čekuj, tohle je tebo Gun Slov, prosto pro všechny, co nemají zlost. Tak to naložím, to ještě není rozjetý, nebo jo? Teď. Čekuj, tohle je tebo Gun Slov, prosto pro všechny, co nemají zlost. Žeru jenom kůře, nežeru kost, těch to rýkolsku mám už docem jebnu, tady už začíná noc, ten kdo mě zná tak ví jak moc, jsem rád crazy, šíleně běhám sem a tam, ale vlastně proč, ano někdo je víc, někdo míň, někdo to nedává najevo tím, že nemusí blekotat teda zaci, než já dýma mám rád, když v mý hlavě je bitevní stream, blázní momenty nemají styl, bing bing blázní nemají blink, jsem jebnu, tady já tečem listeng a nemám vydavu prášky na hlavu, na hlavě a lobal nemám představu, hoďte mě do davu, ať se proberu, konečně uvidím, co vlastně dovedu, tohle je něco jako komedy stand up, máte se smát, přestaňte stand up, moje mikromonka, ale nic, že je to dětka přestáně, ořej mi kebab, nemám co bych řekl, že nám, že mám popek jak Zeman, jsem flow, to flow, nemůžeš pochopit, jsem nejvíc, jo, oh, jsem fety pilnou a jedu bomby jako nikdo, fety pilnou army, oh. Kámo, jsem multitalentovaný, čau. No, jdeme na to, dámy a pánové.